Ahoj, opět sám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za temné elfy. Že jsme dobili železochlad. Toto trvalo. Železochlad je náš. Ještě to chce dorazit tohodle joudu, ale... Ten by mohl ho hnedka dorazit, ale problém je, že... Taky docela velký problém, že mi asi pochcípají všichni totiž. Vzhledem k tomu, že tady máme takovýhle strašný stav. A navíc ty ztráty přirozený to taky hraje. To dělá svoje. Hej. Tady jsme chtěli se dát. Ne, my jsme v tom vlastně. Já to pospoju, když tak pak doverbujeme, ale nám to aspoň přijde nějaký prašule. Jo, tady by to... to máme novou jednotku Sestry Masakru, to přibyla v tom DLC The Queen and the Crown a... Já mám takový pocit, že tady by to chtělo tohle. Chtělo? 10 nakonec. Tady by to hlavně chtělo přebytek. Ono se to spraví, jakmile. Zatím dáme přebytek. Byl to přebytek? Dobrý. Verbujeme Malekita, protože... to nedopadlo zrovna... slavně. Takže musíme doverbovat a... Co je tohle to zač? Obránce vražedné mistrovství úhyb. Pěchota s bičem. Zajímavé. Přemýšlím, co zde naverbuji. Korzáři z Černé archy. Oni jsou docela silní. Oni mají 80-kovej... Armor. No a určitě musíme navrbovat nějakou tu Nagaronskou stráž. To je ale pak samá pěchota, sakryš. Přemýšlím. Co vyhodit? Zdali něco vyhodit. Teoreticky můžu vyhodit jedny z temnostřelce, protože stačí 3 regimenty tyhle umějí taky střílet. Dostřel pouze 81, ale oni jsou nablízko spíš střelci. A navíc my budeme mít 2 šípomety, jednoho vyhodíme. Dole chci. Tyjo, Nagaronská tady je úplně brutál vylepšená. Co kdybychom se vykašlali na... Já si zase nechci vykašlat 30. Ono je asi obrna zblízka 61 a... Ono je asi lepší mít, když už můžeme, tak ty Nagaronský, že jo? Obrana proti čelnímu útoku velkých. Já zase přemýšlím kvůli střelcům, střelbě v rámci vznešených elfů. Jsou stejně hrozní a asi odstraníme kopíníky děsů. To bude asi nejlepší. A naverbujeme místo nich další Nagaronskou stráž. To bude asi ideální. Zbytek uvidíme. Krok. Hello. A nevím, jestli ho chci úplně posouvat do toho. Posuneme ho takhle, pak to vezmeme a zase vyjedeme asi příště. A ty seš zde. Mě zajímalo, jestli tady něco ještě bude schopna najít. Jo, vlastně tady je poklad. Dračí helm.
Tady by teoreticky mohlo ještě něco být někde. Ou, upíří hrabata tu jsou. Jak vy jste na tom upíří? Upíří hrabaťáci. Technologie. Co vám dáme, Rychlost pro harpie. Zkušenost harpie při navěrbování. Zkušenost pro sestry masakru. Nic z toho nestíhneme, než navěrbujeme a já úplně jako zase asi čekat nechci na nějaký bonusy, takže to asi jedno. A pojedeme takhle. Zde bychom mohli dát teda veřejný pořádek asi, ne? Prozatím. Nebo dát růst. Růst, veřejný pořádek, on se tam spraví. Zde potřebujeme tohle, na to nemáme prachy, takže to zatím necháme bejt. A toť asi vše nepotřebujeme. Tady tyhle bestie mě trošku trápějí. Tady máme Elizabeth, jejíž armáda dostala lehce na pyrdil, takže by to chtělo trochu vylepšit. Já. What violent delights. Kolik ještě můžeme? Takhle uděláme takhle full uděláme. Hele, poklad. A s tím se proti, pak vydáme proti těm. To je základní armáda, gorové, jenom gorové. Ještě tam nejsou žádný minotauři. To je v klidu. Tak. Aby bylo. No, já jenom tohle video tak točím s takovým záměrem hlavně. Odklikni se. Že tohle v podstatě bude pravděpodobně asi poslední video za temné elfy. Přemýšlím ještě nad jednou, protože ten je toho moc těch, je moc těch Warhammerů, těch sérií. A tohle teda byla volba diváků, tahle frakce, paradoxně to má nejnižší sledovanost. Ale mě to, než by mě to nebavilo, ale je to taková asi nejmíň pro mě zajímavá série. A okay. A proto bych jí docela rád i hurá zakončil předčasně teda. No. Ne, že bych jí chtěl to jako dohrávat, dokonce je to Mortal Empires v kampaň, to bude na dlouho. A bohužel prostě na to není prostor, tyhle ty Warhammer, Hotel krve, díky, to chci. Tyhle Warhammer kampaně prostě trvají strašně dlouho a já nestíhám prostě vydávat ty videa tak, aby jsme ty série tak nějak rychle sunuli, nebo abych je rychle vydával a netrvalo to 3/4 roku, než je dokončíme, což se bohužel stává. Takže já to je všechno to zamrzlé město. Takže vlastně přemýšlím, co s tím, a jediný, co mi víceméně vychází, je to utnout. Napadla mě teda ještě jedna myšlenka, vzhledem k tomu, že teďka hrajeme i na streamu. Proč se s ním nemůžu hejbat? Že hrajeme i na streamu,
Warhammer, mi za zdešné elfy, tak jsem si říkal, že bychom mohli tohle při nejhorším přesunout prostě na stream a jednou za týden si zahrát nějakou hodinku a půl s tím, nebo jednou spíš dvakrát za týden, jednou za dva týdny takhle, s tím, že teda pak by se to rozkouskalo nějak na videa vždycky ten stream. To byl taková ještě myšlenka, jak tohle třeba úplně ne odrovnat a samozřejmě by to ubralo čas té nové kampani těm vznešeným elfům, protože si říkám, že bychom streamovali Warhammer jednou do týdne. A tedy buď to ty temný elfy, jeden pátek třeba temný elfy, jeden pátek třeba vznešený elfy a tak dále. Proč? Já se nemůžu sakryž hejbat, ty... To nechápu. Tato armáda nemá dostatečný pohybový dosah, aby mohla zaujímat postavení pohyb... Postavení hrozivá expanze, umožní že ještě stavit budovy. No to je skvělý, ale já chci změnit postavení. Já nemůžu změnit postavení, protože nemám dostatečný pohybový dosah, ale... Aha. Co když něco postavíme? Změní se to? Jo, to je za 7200. Tohle nemám, ne? Ještě. Asi. Uvidíme. On mi to zničí, ale. On mi to zničí, já se s tím nemůžu hejbat, nemůžu změnit postavení. Hello. No. Jediný způsob, jak se zachráníme, že zdrhneme. Damien. No jenže problém, že tady je zátoka, tam... Proč mi nahání tyhle obyčejní hrdiny, ten blbec? A kdybych to vzal, tak máme smolíka. Kdybych to vzal, tak je po nás, tak je po hrdinovi. No, 10 000. Jestli to stihneme v oběd, tak ztráta toho hrdiny za 10 stojí. No, to není moje. Jsi říkal, já mám dvě ty archy. Zajímavé, když jsem postavil tu druhou. Tady verbujeme, já myslím, že tahle armáda nám bude stačit na tu jeho armádu úplně v klidu. Takže tak a ještě někdo může, jo ty můžeš, teď se pojď tady podívat k hrabatům. To je všechno, tam už nic není. To je problém nějaký bitvy, co to bylo za bitvu. Počkej, dá se to nějak to, to byla bitva. Ztráty, bitva o Hergik, z té kolo před 27 koly. Ztráty 2783. Škoda, že tady prostě není napsáno, jako kdo tam bojoval. Hoist the colors! Hoist the colors! Sorceress! Hagrín. Jo, počkej, ty musíš zpátky k Malekitovi, že jo? Vidíš to. Jak tam řve bez tebe chudák, Malekit samotný. Jo, takže jako v podstatě se vás takhle tímhle způsobem ptám, zdali prostě necháme temný elfy temnýma elfama a necháme to bejt s tím, že prostě hold to takhle je. A nebo teda přesuneme temný elfy na streamy a prostě Proč jsem se nemohl hýbat s tou archou, sakra, to mi vysvětlete. Ona měla to postavení na to stavění. Ale to přece jsem jí nedal tohle kolo, že jo? To jsem jí dal to předchozí kolo, asi, pravděpodobně. No, ona už je tam dlouho, ta archa, to je další. Ono to vypadá, kdyby ta archa byla už součástí té pevniny tam.
A navíc to nešlo změnit ani to postavení. Takže máme po Arše. Těsná porážka, jo. Počkej, jak to mohla být těsná porážka? Jak to mohla být sakra těsná porážka, když jsme zabili jenom jeden regiment? Oni přišli o třetinu, ani ne o třetinu. Těsná porážka. Počítač je tady občas vtipnej, jako hodně vtipnej. Jo, Elizabeth teďka dostane náklady na verbování jednotek minus 5%. Teďka, když už mám doverbováno, jo, to je super, děkuju, to je parádní, to je vynikající. Tak, ty moje kouzelnice. Odemkneme nový, tak. Co s tebou? Vět na moře, to bychom asi vyhráli na moři, teoreticky. Tady jsou ztráty všude. Si potřebuji zbavit tý pitomý nákazy chaosu, to je úplně... Kainova svatyně není moc bráněná. On tady nikde nemůže vyjet nahoru, že jo? No tady se to nikdy nedozvím, protože tohle je tak debilní systém toho těch zón tady moře a pevniny, že nefunguje vůbec. Nic, vyjedeme, uvidíme. A myslím si, že my ho jsme schopni sejmout na tom. To mě zase nahání. Ale my máme větší pohyb, kamaráde. No, akorát by to chtěl najít nějaký poklad cestou. Ty musíš jet střelbitě zpět. A Green se spoj zpátky s Malekitem. No, je na tom špatně, holka. Se aspoň vyléčí. Tak, a my tady můžeme ještě verbovat dále. Co zde naverbujeme? Máme 4 nagaronský stráže, 2x šermíře, to je taková pěchota, 2x korzáry, 3 ternostřelce, 2 šípomety, hydru, draka a sestry masakru. Máme ještě nějaký special jednotky, které můžeme použít. Jízdu můžeme... Come, join us. Stíny velké meče, stíny dvě zbraně. Aha. Ale... Počkej, tady je jízda. Ašrak. Teda, v Grondu je jízda, co? Aha, to je no. Temní jezdci opakovací kuše. Černokněžníci ohniska. No vlastně oni nemají globál. Já na to furt zapomínám, že oni jsou bez globálního. Kolik máme? 18. Dvě pozice si necháme asi nějakou jízdu tam ty černokněžíky, nebo co to bylo. Zač. Si myslím, že fajn. Prosím tě, ty se přesuň sem a začni se léčit. Mám nějaký dvě poloviční armády v podstatě. Jo, to by asi šlo. Odtekův sloup je na tom zase tak jako lehce blbě. Nejhorší, že tady se nedá nic verbovat. Hotekův sloup, monolity a zvrácená pasika. To je jako... Asi budu potřebovat něco na verbování. Zde. Aspoň základy nějaký. Když ona mohla verbovat věci. Tyjo, rytíři na chladnokrevných pro toho. Pro...
Malekita, to by nebylo špatný, co? Jezdce sem. Paseka zášti. Ne, to už tady máme, sakra. No tak ono tady stejně toho moc jako na výběr asi není. Takže dáme tohle trošku prašulky. Tak, OK. Jsem zvědavý, co se na nás vymyslej, bestie. Ty jsi tady až příliš moc dlouho dělali, co chtěli. Dlouho teda byli našimi spojenci, to jsem myslel, že nám vydrží nějakou dobu. A že je budeme moc využívat, ale bestie úplně asi nejsou rády, když jsou využívány, respektive si dělají, co chtějí, tak nějak. No, zmizel Parchant. A řekli si, a dost. A těhle ušatejch potvor se nenecháme dál využívat. Strašně pomalý. Strašně pomalý! Cast the rigging. Oh, hello! Hello. Odhadl jsem to dobře. Temný dračí pán jsme dostali achievement. Co pak to je? Je to při hře za temné elfy na verbu černého draka. Už máme draka za Malekita. Dobrá. Kroga stále sleduje, to je výborné. Tady je poklad, zase jsme minuli. Tady bychom mohli jít pro poklad. Příští kolo. Tak. Malekit má naverbováno, a to znamená, my se přesuneme semhle a budeme verbovat zde. Co je tohle? To je hrozný náhled teda, oproti ostatním. Vysoká rychlost, útok jedem, zbroj 15. Rychlost 102, ale stejně rychlý jako ostatní. Síla zbraně 49, to je strašně lehká, neopancéřovaná jízda, která je sice silná v útoku, ale jakmile se protivníci tak nějak zmátoří, tak ji rozsekají na kusy, protože má nulovou zbroj skoro. Mně se teda upřímně víc líbí asi ta torture and debauchery await within. Kde to je? Tady. Tohle. Strašidelná fara. Nemáme to někde jinde ještě? Co je tohle? Rychlost výzkumu hrdiny Černíky. Okay. Tady to nemáme a v Hagrefu. V Agrefu to taky není. Tam zbude stát všechny prachy sice, ale co se dá dělat? Přesuneme se sem. A do roviny záště naverbujeme ty chladnokrevný. To bude ideální. Tady chvilku zůstaneme asi. A uvidíme. Ty jsi, kde? Ty jsi ona, OK. Ale. Počkej, nemáš ty jízdu? A, oh, málo. Temnostřelců má hodně, to chce vylepšit. Tak jo. Jak jsme na tom v diplomaci?
Kde je první sakra? My jsme druzí, Lotrn je čtvrtý, třetí jsou hrabata, pátá říše. První trpajzlici. První jsou trpajzlici určitě. Obchodní dohoda. Proč jsme neměli obchodní dohodu, sakva športe? Master of Crew, welcome to the Black Court. Choose your words carefully. Přemýšlím, co s tebou, kamaráde. Jestli tě spojit, anebo... Jo, jestli se dopracovat ke konfederaci, anebo tě prostě dobít. Prostě čistě a jednoduše tě dobít. Ne, víte, co je zase na tomto nejhorší, že my s nima obchodujeme. A z toho obchodu máme sakra velký příjmy. No, sakra velký, no, 735. To jedno sídlo, který oni mají. Dávalo by mi to víc jak 735, asi jo. Je tam něco zajímavého? Tam není nic. Tam jako ve výsledku není nic moc zajímavého. Ale asi by mi to dávalo víc jak 735. Uvidíme. Uvidíme, necháme to být. Tak co bude? Poznač se, no hra. Trpajzlici musí být první. Zelenkošci asi ne. S Lotrnem jsme tak nějak jako na stejno. Kult rozkoší je hodně slabý už. Chce tam poslat armádu. Teď chce mír, ne? O cože chce mír? Ještě chce po mně stovku. Oh. A ne, námořní bitvy... Tohle bude velice tragické. Tohle buď to bude strašně dobrý. A nebo strašně blbý. No, já když dám rychle uložit, tak je mi to jedno, protože no, můžu ustoupit. No, mě pak dorazí úplně. A ono to je asi úplně jedno. A jo, dobrý. Si jsme přišli o 4 regimenty. Dobrý. Nesnáším námořní souboje v téhle hře. Je to hloupý, je to zbytečný a ne, nemá to tady co dělat. Ach jo. Noble of Naggaroth. Fury. Budeme lovit poklady. Připravení stínost vyvolání pomoc, zkus pomoci. Je již pozdě. Ne, jsme se pokusili někomu pomoct a nevyšlo to. No, to není dobrý nápad, protože to nestíháme. On má přesně dosah k tomu. A my taky. To by nás zase sejmul. To je takovej... Víte, co to je? Takový idiot? Proč nás nahání furt? Kvůli jednomu blbýmu šlechticovi, on tady s celou svojí armádou, která mimochodem dostává trošku... No, moc ne. Myslel jsem, že dostává větší pecky přirozených ztrát.
Dobrý, no. To the waves. Hoist the colors. A jasně, jaký nic není. Tak, pojď. Čarodějky, čarodějné elfky, No dáme takhle, Tak, bude fajn. Ty popravčí. Aj. Hotekův sloup. Sloupe. Všude máme tu ty ztráty tak nějak jako v, teda ty ztráty, ten veřejný pořádek tak nějak v pohodě, tak jako úplně se mi do toho nechce nějak extrémně investovat. No. Peněz málo. Spousta možností k investicím. Já s Malekitem bych vyjel asi na jich se podívat. Pomoct kultu rozkoší. A, no jasně, Malekit teďka získává verbíře. To je super, díky. To se hodí. A, no. Asi to zapíchneme teďka už. Kde pro boha? Kde se zase zjevil Ungrol? Torment awaits. Možná chyba. Feared warrior. Možná chyba, uvidíme. No, možná uvidíme. Jasné, furt mě naháněj. Hajaj. Něco tady by mohlo být za poklady, tam jsme nebyli. Aspoň se podíváme, jak to tady vypadá zase po delší době. No počkej, 10 000, 20 000, no to je krásný, to jsem si nevšim, alala. To se mi líbí, tohle nechci ani, hora Šrotak. To je tady co, tam by se to chtělo vybudovat takovouhle nějakou obranu, co tady, železochlad. Tam jsme nekupovali nic. Ham, tady potřebuji džung. Čtyřku. Jo, my na to nemáme spíš prachy, než bychom to nemohli stavit. My to můžeme stavit, my na to nemáme jenom prachy. Tak, toť vše a já jenom opakuji tedy. Zkuste se nějak vyjádřit do komentářů, zdali temné elfy chcete dále udržovat, stále hrát, nebo abych já je hrál, ale samozřejmě, to je hezký tohle, ale teda pouze v rámci streamu na Twitchi, a to pravděpodobně pátečních streamů, uvidíme ještě, jestli to takhle čistě dám, jakože v pátek bude Warhammer, možná ne, to ono bude záležet podle nálady asi. Ale každopádně by to znamenalo, že třeba ty nový vznešení elfové by tím utrpěli a byli by méně častěji streamovaný a i vlastně videa by byly méně častěji vydávaný. Takže to spíš záleží asi trošku na vás, já nevím, no uvidím, jako jestli to bude nějak... Jestli těch komentářů nebo těch vyjádření nebo těch názorů bude minimum, tak to zaříznu rovnou, jestli to bude vyrovnaný, jak to taky zaříznu, ale
pokud byste vyloženě chtěli v tom pokračovat dál, tak asi není úplně problém. 10, 20, nice. Ale pro dnešek je to vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2. A z našeho Let's Play za temné elfy a případně, že jste sledovali celou tuhle sérii, pokud teda končíme, uvidíme. A já se budu těšit zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.